Míra předlévo kabát a teď schválně Míra Olejna a nebo Zbýna Hamzr. Přesvědělá konstrukce, dobře postavené tyče. Aspoň vidíte, že by předlévo dres zůstal srdcem v tom barevném, za který odkopal celý zápas. Uvidíme, jak se to povede Kopenovi. Jestli on bude první Mahrovi úspěšnější. Takže barevní, v tomhle případě hráči v barevných dresech otevírají skóre. Pokud bychom to měli psát statisticky, tak bychom měli tuhle branku připsat Mírovi, protože on měl kopat za barevný dres, takže v podstatě Míra Hojňák trefil penaltu a posílá tým barevný dresek do vedení. Josef Balachovič, dalším arbitrem, který má ideální příležitost srovnat skóre našeho penaltového rozstřelu, druhá série, který začíná. Srovnává na 10-10. Abych si na hranici pokutového kopu postaví Štajny, který je tedy úplně čtvrtým kopajícím hráčem v našem penaltovém rozstřelu a uvidíme, jestli Štajny vyzraje na máru Čeka Brance, nebo jestli ho přiveze právě Polman. Modré, samozřejmě s šancí srovnat skóre zápasu. Toma se nám během utkání pěkně rozstřílel, tak uvidíme, jestli mu střelecká muška zůstane i při pokutovém kopu, který otevírá třetí sérii. Buldovi křiče tady ve střelovém kruhu, to vypadá na nosítka. Nejspíš taky na hospitalizaci v nemocnici na několik dní. Škoda, Bulda nemůže kopat. Ale my se vraťme zpátky k našim pokutovým kopům. Budeme uzavírat třetí sérii a můžeme se těšit na Petra Lukáše, který si staví míč proti Arovi Čechovi. Soupeři v barevných dresech. Jirka Fleischmann, čtvrtý střílející hráč, bílomodrý. Tak aby jsme to tady ve středovém kruhu s dobrou náladou nezapomínali. Ještě před chvílí skoro na umření, už jsme málo volali sanitku, ale je vidět, Kulda se zmohl, aby uzavřel čtvrtou sérii. A může to být právě on, kdo rozhodne dnešní duel, protože v případě, že promění, tak je to jasné, vítězství o dvě branky z pozice týmu v barevných dresech a kapitán Tomáš Jarno se bude moci radovat se svými svěřenci a se svými mistry, zlatými hochy a taky dáváme členského týmu Slovanu úspěšný. Je to
Šimler, poslední střílející hráč, bílomodrý. Petr musí dát, aby udržel tedy bílomodré naději a případné pokračování pokutových kopů. V případě, že Petr nepromění, je to jasné vítězství. Celkem barevných dresech. Předpokládám, že jste chtěli.